Zdar, já jsem Nejfake 2 a dneska se budeme koukat na 13 let pod maskou 4. Okay, sorry. Vítejte u dalšího videa, dneska je tady se mnou pouze a jedině Radek Hrádek. Ahoj, dobrý den. Vítej Rady. No a dneska spolu uděláme recenzi na důležité fotografie z internetu. Jako třeba tahle fotografie je hodně důležitá. To je creepy. Ne, to je důležitá fotografie. Ne, to je creepy, to je strašně creepy. Kamo, to je prostě vending machine na hlavy panenek. Normálně prostě jako automat na hlavy panenek. Prostě jako zdravící mechanismus, automaticky. Já jsem si myslel, že to je něco jiného, nebudu říkat, co to je. Jo. Možná to originálně je něco. To možná originálně... to tam dávat nebude. Kamu, to je fajfka. Kamu, to je fajfka udělaná z vlčí hlavy. Podle mě, když tam tohle nezacenzurujeme, tak dostaneme demonetizaci. Takže tady to možná vidíte zacenzurovaně, pokud se tak Tomáš rozhodl. Každopádně to zajímavá fajfka. Trochu morbidní, ale zajímavá. Já jsem nekuřák, ale když bych kouřil, tak bych chtěl kouřit takhle. Kamo, já jsem kuřák a... a nechceš takhle? Nechci takhle kouřit, já nevím, jako... Proč bych si z toho dělal, jako za prvý, hele, já nejsem pro to, aby se zbytečně zabíjeli zvířata, mi to přijde prostě jako... Ne, s tím souhlasím, zvířata by se neměly zbytečně zabíjet, ale tohle třeba nebylo zbytečný zabití, třeba měl choleru. Jo, hele, asi... Nevím, pořád mi to přijde hodně morbidní, kámo, já bych to se nechápu. Dobře, prostě. Je to možná trochu morbidní. Kámo, tak to je ta nejšrednější koupelna, kterou jsem v životě viděl. Co to je za divnou mozaiku, už jenom na té podlaze? To vypadá jak tlačenka, kámo. Jo, kámo, jo, vlastně. To vypadá jako kdyby to byla tlačenka. To vypadá jako kdyby to byla tlačenka. A z jakého důvodu prostě dal někdo, ne, to na to nedal, to se odráží z druhý. Oh. Maria, to je strašně šeredný. Strašně. Dělal jsi už tu reakci na to, na ty zrcadla, jak se prodávají. Jo, jo, jo. Kámo, to je nejlepší věc. Tady to je krásně vyfocený prostě, že dobrý zrcadlo. Jo, to ano. Jenom nepozná, že to je zrcadlo. Že to je zrcadlo. Vypadá to prostě jako obraz. Ale zrcadla v koupelnách jsou přeceňovaný. To jsem já, kámo, tak oni zachraňovali. Třeba povedeň, kámo. Ty jsi nezažil žádnou povodeň. No to jedno. Jako to, že jsi zapomněl prostě jako vypnout vanu a šel si hrát Call of Duty a tvoje máma tě táhla do té koupelny, aby ti tam nafackvala, neznamená, že tě zachraňovali z povodně. Zdravíme paní Radionovou. Privět, mám. Privět. Ona se jako reálně kouká na naše videa. A. Buď slušnej, kámo. Ne, samozřejmě. Chceš to říct? Já teda nechci nic říct. Kámo, já taky nechci nic říct. Já nevím, proč je tohle důležitá fotografie. Nechci k tomu nic říct. Kámo, vidíš tu SPZ-ku? Jo. Kámo, vidíš tu SPZ-ku? Ex-wife. Ale víš, co jako ocenuju? Že to prostě ladí. Že to má slzený, jakože tady to je černý, tady to víš, tam je na tom nejhorší, že tam máš jako hrozně moc možností, co to může být. Buď to může být takový rozvedený týpek, který jako udělal haha, a nebo týpkovi prostě zemřela manželka a... Ty jsi měl Mustanga, to mi to musíš vysvětlit. Kámo, já to ne. To je tvoje sorta lidí, to ne, jsou tvoje boys, kámo. Já už se nepojím mezi Mustang owners, prostě já už ne, už nejsem jako součástí téhle komunity, takže nevím. Jo, jasně. Nevím, jak to tam jasně, je. Netuším. Kámo, jasně. Bohužel. Tohle je hodně důležitá fotografie, kterou jsem ti chtěl ukázat, Rady. Hodně důležitá fotografie. Jo, ono se tam možná bude pařit. Kámo! Jako... To bude... Kámo, vem si, že prostě ta bota bude svůj vlastní ekosystém, že to bude se zapotí noha, vypaří se to nahoře, tam se to usadí a pak to začne kapat dolů. Takže to bude prostě jako, kdyby se měl vlastní země kouli, ale v botě. Tak geniální, naprosto geniální. Reálně nevolno, kámo. Mě zajímá, jestli to je jako real bota, nebo to je jenom jako... Ne, to je podle mě real bota, to je nějaký custom. Tak oni byli i nějaký edice bot, který byly takhle jako reálně průhledný. To je prostě vidět skrz to. Problém je, že mi se prostě trochu potí nohy. A v takovémhle, i když bych měl ponožku, tak bych měl prostě jako třeba ten mokrý flek na té ponožce a vypadalo by to fakt divně. To nejsou boty pro nás. Pokud se vám nepotí to nohy, nejsou tak... boty pro nikoho, tohle a, by nikdo neměl mít na nohou. Třeba se někomu nepotí nohy. Komu by se v tajtom nepotily nohy, kámo? To je prostě, to není možný. Třeba napište nám do komentářů, pokud se vám nepotí nohy. Cože? Nepoužívej tuhle pumpu. Teče z ní mléko. Jo, myslíš, že když zmáčneš jako premium, tak to bude prémiový mléko. Mlíko. Že diesel bude jako čokomlíko, tady bude jako prémiový mlíko, prostě bio a nějak jako tady bude klasický prostě jako mlíko. Almond milk a takovýhle, že jo. Mě by zajímalo, jestli je tohle reálná fotka a případně jak se to stalo, jak se ti stane, že omylem teče mléko. Kámo, kooperace, vždycky kooperace, poop with friends prostě, necháš to. Já nevím, jestli jsme dělali...
asi spolu reakci, jak tam byly ty dva záchody vedle sebe, kámo. Jo, a já jsem vyprávil tu story, jak jsem byl s Tomášem na tom, jo. Takhle mi to přijde normální, je že? Je to prostě přátelství, jako... prostě je to přátelství poslední. Já bych spíš jako tohle vypadal jako nějaký záchod prostě někde jako na festivalu. Takže jako to nahoře bych dal spíš jako Find New Friends a to druhý jako Poop Alone, tak bych to dal já. Kámo, myslíš, že prostě se to někomu stalo, že prostě 100%. Jako se ty lidi potkali jako na záchodě. Ale jako takhle, že prostě jako seděl a vykonával potřebu a vešla tam prostě jeho budoucí manželka. Pokud jste se takhle potkali, napište nám to do komentářů. Mně se líbí, jak se tady z toho videa stala filozofická prostě jako debata. Jo, no, kámo, prostě. To je... Tyhle porušky potřebuju, kámo. To je strašidelný. To je strašidelný. Já už jsem tohle někde viděl, mám pocit, nebo něco hodně podobného. Je to sakra znepokojící, sakra znepokojící. Co? Ne, kámo, to je úplně v pohodě. Ježišmarie, to fakt... Kámo, proč mi ukazuješ jenom nohy, jako co brát za nohama, máš? Já, tady není jako nic, co bych ti chtěl říct. Můžu se, co máš dneska za boty na sobě? Kámo, můžu se podívat, když se sundat jenom tu ponožku, aby... Kola. Koala. Kola, koala. Coca-Cola, koala. Ne, to vypadá reálně jako skvěle. Prostě já bych tohle chtěl na malucha. Kdyby jsi tohle koupil na Mercedes, tak bych tě cenil. Kamu, jsou třináctky, to by reálně šlo na malucha. Kamu, někdo je prodává na bazoši. Kamu, někdo je prodává na bazoši. Ok, jdu za okolo Tomáše, tam zavolá. Kamu, já se seriózně koupím, ale. No dobrý, tak já ti říkám, že to je dobrý. 5x13 to by mohlo sedět na malucha. Záleží, jaký to je ETčko, já nevím. Ale jsou to 4 šrouby, maluch má 4 šrouby. Jako, na Mercedes se to nevejde. Sonda! Nice, ale bojím se, že to bude asi fake, že tady to dole bude dodělaný, to vypadá tak jako jinak, i když těžko říct, já nevím, ale je to, kámo, nejlepší věc. Důležitá fotka. Kámo, hodně důležitá fotka. Mužské toalety uzavřeno kvůli soukromé akci. Kámo, prostě jako jaká soukromá akce se děje jako na pánských záchodech? Tady máš tu fotku z té akce asi, kámo. Kámo, co se tady děje? Nevím, ale... Kámo, co se tady děje? Ale asi jo? Ano. Kancelářské potřeby. Souhlasím. Já jsem si pořád říkal, kámo, proč se vždycky jako přestěhujeme někam, kde je nějaký podnik, co má společného s prosekem. Jako to jsem si vždycky říkal, proč jsme vždycky blízko toho. Já nevím, kámo. To je vždycky schoda náhod. Já nevím, to je náhoda. To je náhoda. Úplně prostě. Náhoda, úplně jako... To je... Tak alkohol je palivo prostě. Další důležitá fotografie, kterou bych chtěl ukázat rady. Jak tohle jsi to udělal? Jako reálně mě zajímá. Mě by zajímalo, jestli to reálně i svítí pak. To asi ne, tam nemůže žárovka. Já, kámo, vem si, že by to dělalo krásný jako stín na celou... By to spálilo ty fazole, vole. A nebo uvařilo. Já si myslím, že to je strašně nebezpečný. Je to hrozně nebezpečný, prosím, nedějte to. Neskoušejte dělat fazolový světlo doma. Chtěl bych ti ukázat téma na mojí oslavu narozenin. To vypadá jako zásnuby. Jako mám taky spoustu otázek, co se děje na téhle fotce. Vypadá to, já nevím. Jako mě nejvíc zajímá tady ten typek. Já nevím. To je zombie Teletubbies. Mám tady pro tebe ještě jednu důležitou fotografii, kterou bych chtěl ukázat. Okay. Taky tě tahle fotka hrozně vnitřně uklidňuje? Ne. Je to strašně znervozňuje. Vážně tě tohle strašně znervozňuje? Tohle to je jako, má být asi nějaký umění, které já nechápu. Kámo. A přijde by to strašně hloupý. Mám hlad. Proč všechny naše videa končíme, takže máme hlad, kámo. Kámo, prostě. Nevím. Nechápu to. Pokud máte taky hlad po tomhle videu, můžete dát rozhodně like. Napište nám to, když jste naposledy měli hlad. A pokud tady bude 5 lidí, kteří napíšou, kdy měli hlad, to budeme mít hlad taky. Kámo, 2022 prostě. Dneska je 2.2.2022. To je speciální den. 2.2.2.2.2. A my jsme taky dva.